Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate. Velké hudební festivaly, to už je světový biznis, který běží celý rok a kde skutečně komunikují celé instituce, pořadatelé a umělci z celého světa. Program vybírají na speciálních show přehlídkách anebo klidně mezi pouličními umělci. Ceny se pak dojednávají u stolu s manažery anebo klidně někde na ulici. Kdo nesmí na pódium slavného ostravského festivalu? Proč se českým kapelám nedaří uspět ve světě? Kolik stojí největší hvězdy a proč i kakao patří do Ostravy? O tom jsem se bavil se zakladatelkou festivalu Colors of Ostrava Zlatou Holušovou. Začíná další Houseboat Petra Horkého a já vás u něj vítám. Mým dnešním hostem je Zlata Holušová, já vás zdravím, dobrý den. Dobrý den. U lidí, kteří stvoří nějaký veliký projekt, tak rád říkám, že jsou bohem i katem toho projektu. Je to samozřejmě nadsázka, ale vás vnímám, že jste bohem i katem Colors of Ostrava. To asi mám pravdu. Nevím, já nerozumím tomu, v čem jsem katem. No, že když vy řeknete, tenhle člověk na mým festivalu nebude, tak tam prostě nebude. Ajaj, jednou jsem to řekla, máte fakt? Pravdu. Mhm. Na koho? Michala Davida. Jo. Já to musím říct. Tady akorát procházel v pozadí kameraman Honza Šimůdek, který udělal takový yes. Ne, to jsou samozřejmě pozůstatky mého mládí a doby, kdy spousta hudby bylo zakázaná. A vlastně se mu omlouvám, ale stal se pro mě synonymem toho pokleslého hudebního žánru, který nás prorůstá a vlastně pořád. Ne, to vám jako musím říct, protože jste trefila jako takový jeden jako z neuralgických bodů, že já se snažím rozumově ho opravdu jako respektovat jako hitmakera, ano. Profesionála, prostě opravdu člověka znalého člověk, muziky, jako přesně bezvadný, tak. I jako mám úctu před ranama osudu, které prostě nesl a které nese. Ale pořád ještě jsem se nějak neporovnal s tím, s tou interpretací, protože to jsou ty dvě interpretace umělce, má-li být taky trošku svědomím národa, anebo naopak je v podstatě kašpárek, bez zlého kontextu, který, když mu řeknou, tak má dělat kašpařiny, tak má vystoupit prostě. A teď tam sám nevím, jak se s tímhletím popasovat. No, já jsem se s tím prostě nepopasovala, protože na rozdíl mnoho jiných umělců té doby, tak prostě je pro mě tím on znamením. To ano. Ano. Sama si myslíte, že umělec má být spíš ten kašpárek, nebo spíš má jako přijmout tu pozici, že i on je trochu svědomým národem? Když už jsem se toho dotkl, tak bych se vás na to zeptal. Nevím, jestli to takhle pojímám. Pro mě je hudba hodně o kořenech. Jestli umělci a muzikanti ví, kam patří, co chtějí říct, co dělají. A pak mohou být obojí. Mohou být i kašpárkem, v tom nejlepším pokud slova to je smyslu, to, co chtějí vlastně tvořit. Pokud je to, co chtějí tvořit a pokud tam někde se to dotýká i jejich vnitřních kořenů. Na ta autenticita v hudbě je právě pro mě úplně nejdůležitější. To je to, co hledáte, i když vybíráte po světě, ano. Kdo by u vás má. Řeknete si, ten člověk tam je na život a na smrt. On to myslí vážně, je to z něj, je přesně to jeho. Tak. Přesně tak, to je ten moment, kdy vám prostě vstávají chlupy na rukou, ten moment, kdy brečíte, ten moment, kdy jásáte, když skáčete a ten moment, zejména při té spoustě koncertů, co já vidím a můj tým také, kdy z toho koncertu neodejdete, protože většinou už to rozpoznáte po první minutě, jestli to bude dobré nebo ne. A fakt to máte jako degustátor vína, který nepoliká, ale plive do plivátka, že ne. Přijdete na koncert ne, a po 15 minutách a to ne. A jdete pryč? No tak jasně, samozřejmě, když je člověk na veletrzích nebo showcaseových vystoupení různě ve světě, tak opravdu občas opouští předčasně sál, ale pokud neopustí i přesto, že zároveň probíhá dalších 5 koncertů, tak to většinou znamená, že ta kapela nás chytila a že o ní budeme stát. Showcase, veletrhy a podobně, vím, že u nás to sleduje Leoš Mareš a pak moc nevím, kdo další sleduje trendy a vývoj v showbiznisu. Kam se posouvá světový showbiznis? Jaký máte pocit z těch performance, které po světě vidíte? No, nelíbí se mi to, kam se to posouvá. Fakt? Vůbec. A nemluví z vás generační posun? Určitě ne. Protože vím, že o tom určitě budete takhle přemýšlet, ne, proto jsem se zeptal. Ne, určitě ne. Já si myslím, že i to, že jsem na Colors pozvala Burna Boye, kterého velice obdivuji za to, co dokázal a
a držím mu palce, fandím mu, protože je prvním Afričanem, který vyprodal londýnský stadion pro 80 tisíc lidí. To je přelomová záležitost pro hudbu a on je ten Afričan, který je vlastně nositelem hudby 21. století se vším všudy. Takže já opravdu miluju novinky, nové věci. Ale opravdu mám hrůzu z toho, že už se muzikanti málo objevují na scéně, že už to všechno obstarává jenom krabičky, přijde zpěvák, za ním není nic, a nebo zpěvák, nebo reper, nebo prostě je tam sám. A přestože jeho hudba je plná hudby, tak je tam sám. Jako kdyby se už vytrácela ta hudební pospolitost. A když jsem viděla, já jsem se teď vrátila z Primavery a tam bylo takových koncertů spoustu, kde už hudba jakoby nebyla. Byla jenom v pozadí, byla někde natočena. A měla jsem to přímé konfrontaci s tím, že tam vystupovala Laurie Anderson. A já jsem se skoro toho, já jsem se to skoro bála, ano, její už přes 70. Protože v pubertě jsem ji poslouchal, přesně. A její to akce byl, s Petrem Gabrielem a podobně. A to byl prostě tak úžasný, tak uchvatný koncert, že se mnou byl kolega, kterému bylo 25 a tomu vyhrkli slzy do očí. To je úžasný. A byl nadšený tady z této staré dámy Laurie Anderson, nikoliv z toho, jak je tam prostě hudba už absolutně sterilní a absolutně vybraná a vlastně vysoustruhovaná jenom pro ten moment, protože jakoby už fanoušci nestáli o to, aby viděli muzikanty. Jako stage performance už není jakoby důležité. Ten finální produkt. Prostě to bylo jedno, jestli to slyšíte z rádia, nebo jestli se tam díváte na někoho na pódiu. Takže přímá ta konfrontace, to je uchvatné Laurie Anderson, že po ní to nikdo nedokázal, to obrovské muzikantství, co tam bylo, muzikanti, kteří byli neuvěřitelně přesní, úžasní. A bylo to jako opravdu módní, no, jeden z mých životních zážitků ji vidět. To je úžasné. A takže já si myslím, že pořád samozřejmě existuje hudba, která je ještě stále hudbou a nikoliv jenom marketingovým produktem, protože o tom to samozřejmě je, ale pořád to existuje, ale brzy to bude převažovat. Bohužel to muzikantství se bojím, že bude odcházet. Zeptám se vás na názor na něco, kde vím, že Země rozhodně mluví generační odstup nebo generační nesouhlas. Mě hrozně mrzí, že zmizela vlastně alba. Vždycky se mi líbilo, že jsem si říkal, jak si to ti muzikanti vyskládali, proč tomu dali takové pořadí, jak se mnou pracují tempo, hitovka, rychlá, pomalá, hlasitá, tichá. A že teď vlastně, jak se elektronicky zveřejňují víceméně singly, tak mně přijde, jako kdyby to mizelo. Nechybí vám to taky? Ne, to mi nechybí. Já jsem právě z té generace, která bojovala o každé CDčko, o každé LPčko. Nebylo to snadné se k hudbě dostat. Opravdu každou desku jsme poslechli 20krát, 50krát, 100krát. Byl to pro nás konceptuální umění víceméně. Ale já dnes, když poslouchám hudbu, tak mám k dispozici hudbu celého světa, kdykoliv, jakkoliv. A vlastně mohu poslouchat neustále nové a nové věci, což dělám. Už se nevracím tolik. A poslouchám zase alba. Já jako jsem na to zvyklá, neposlouchám pouze vybrané skladby. A baví mě tam mnoho, říkám si, bože, to je tak úžasné. Hudba celého světa je vám k dispozici. Já to považuji za fenomenální a úžasné. A samozřejmě tomu odpovídá i možnost pro muzikanty, kteří opravdu můžou dneska natočit své CDčko v koupelně a můžou být největší hvězdy světa. Ano. A můžou být takhle. Ano. Takhle vznikají hvězdy dostupnost dneska. Dostupnost automaticky nedevalvuje kvalitu. Že vznikne i spousta nekvalitních věcí, proč ne? Ano. Je-li toto cena za to, že objevím víc krásných věcí, pak je rád jako akceptuji. Může to být tak i tak. No. Jo. Chtěl bych rozvést to, jak jste říkal, že fakt cestujete po světě i se svým týmem. Je to tak, že tím pádem festival Colors of Ostrava má v pozadí Dream Job. Tady máte peníze, cestujete po světě po festivalech a pište mi, co jste dobrýho slyšeli. Je to ještě lepší Dream Job. My jsme totiž zvaní na festivaly po celém světě. To znamená, že nás pozvou, že se o nás kompletně postarají. A my jenom přijedeme a vybíráme, takže to je, to je opravdu dream ještě job. To je ještě víc dream job samozřejmě.
A je to nádherná práce, jedna z nejnádhernějších vůbec na světě. A dá se říct, že jsme zvaní opravdu tak často, že musíme jezdit 4 a každý jsme třeba jinde na jiném místě světa. Vy jste někoho hledali, kdyžte vědět. Jako... No, vidíte. Myslím, že budu vědět o spoustě, já rád pojedu a o spoustě další. No, ale vznikají z toho samozřejmě určité snové destinace, do kterých se rádi vracíme a kde tu hudbu milujeme víc a kde prostě se cítíme víc inspirovaní. Já třeba strašně ráda jezdím do Koreje za hudbou. A není jednoduché se popasovat s korejskou hudbou, ale když se do toho posloucháte, je to úžasné. Ráda... Izraelci vás inspirují. Prosím? Izraelci vás inspirují, absolutně, jsem se rozvěděl. Absolutně. To je prostě meka hudby v současnosti. Tam je všechno. Je to tím amalgámem, tím, že tam jsou muzikanti z celého světa a prolínají se tam, tak je tam jeden z nejlepší jazz na světě, nejlepší world music na světě, nejlepší prostě mix všeho. A kromě toho jsou to úžasní lidi, jako aspoň teda ta muzikantská obec, kterou já znám. Takže tam jezdíme hodně rádi a vybíráme tam hodně pro Colors of Ostrava. Rádi jezdíme třeba do Senegalu, také, kde je úžasná hudba, prostě ta Afrika samotná. A Senegalci se prosazují už dlouho vlastně po světě. No, tak vzhledem tomu, že to... Yusuf Dur byl Senegalec? Ano, Yusuf Dur je Senegalec a vlastně ten nejslavnější. V tuto chvíli letí strašně nahoru Nigérie s hudbou, samozřejmě letí nahoru Kongo s hudbou. Baba Malin si Jihoafričan, takže to něco jiného. A dá se říct, že... Ale ten Senegal je úžasný v tom, že je mírový, že tam se prostě nic neděje. Tam je opravdu to ještě v pořádku, na rozdíl od vedlejších Mali, které trpí už nyní strašlivě. Muzikanti strašlivě. Tak Senegal ještě je v pořádku, jsou tam úžasní lidi a taky jsme často zvali senegalské umělce, ale mám taky ráda pouštní tuarecké blues, protože to je taky fantastická hudba, na kterou si ale taky musíte zvyknout. Musíte zažít aspoň pár 8-hodinových koncertech a už to milujete navždy. No, to jsem začala přemýšlet, nakolik by to byl pro mě dream job. Jako 8-hodinový koncert, to není žádná legrace. No, jsou i 24 hodin. Ale musím vám říct, že mám úžasný zážitek ze Súdánu, kde jsme byli točit archeologie české pod vedením Pavla Onderky. A spali jsme normálně venku pod širákem, protože v tom počasí to bylo nejrozumnější. Najednou mě v noci vzbudilo cosi, jak přijíždí auta. A normálně v pouštní vesnice místní tam navezli agregáty, postavili zvukovou aparaturu a někdy prostě v 11 o půlnoci začal veliký koncert, který trval asi do 4 do rána a byl to teda obrovský zážitek. Opravdu jako jeden z největších hudebních zážitků, co v životě mám. To úplně věřím. Já jsem takhle zažila právě koncert Yusuf Dura v Dakaru a prostě my jsme to ani nevěděli, my jsme byli na normální showcaseovém festivalu v Dakaru. Najednou přišel manažer Yusuf Dura, Dudu, a říkal mi, Yusuf Dura má dneska koncert Dakaru, kdo se mnou jede? Tak jsme naskákali k němu do auta, jenže to se nevěděl, že ten koncert začíná o 2:30 ráno. Prostě byl o 2:30 rána, do 6, do 7 do rána. My jsme už byli úplně vyřízeni, protože měli jsme ten den už spoustu hudby za sebou a byl to fantastický zážitek. No. To skutečně zažít právě Afričany v jejich rodném místě je prostě nejvíc. Že? On je tam sice slavný jako Karel Gott, bohužel to musím tak říct, ale zároveň je to prostě fantastická muzika, co dělá. To, že Colors of Ostrava je jako dobrý festival, mnohem víc než jenom v úzovkách pro Českou republiku, ale že šáhne ven, jste poznal podle toho, že vás začali zvát právě, že najednou i svět si všiml, je to tady? No, já si myslím, že opravdu máme obrovské renomé ve světě. Že skutečně, když přijedete do Koreje a budete se ptát nějakých jazzových nebo alternativních muzikantů, jestli znají Colors, tak vám všichni řeknou ani. Ano, to samé vám řeknou v už zmíněném... Izraeli, Senegalu? V Izraeli, tam vám to řeknou taky, to samé vám řeknou... Prostě na velkých, na Vomexu například, že? Vomex je největší veletrh světové hudby. A vlastně tam se hudba vybírá tak, že
se vždycky organizátoři vyberou takzvaných 7 samurajů z různých míst světa a ti vybírají hudbu na každý další Vomex. A nevěděla jsem, jaká to práce, dokud jsem taky nebyla před pár lety samurajem. A byla to šílená práce. Musela jsem poslouchat 3,5 tisíce kapel. Vybírala jste Evropu? Ze všech regionů. Aha. A z toho jsem mohla vybrat 40 kapel. Takže to je strašné. To byla šílená práce a potom ještě ve finále jsme se všichni sešli a 3 dny a 3 noci jsme těch 7 lidí společně debatovali, kdo nakonec bude těch 40, takže to je opravdu velká probírka těch kapel a proto i na Vomexech vlastně vždycky vybereme tak 3-4 kapely a tam opravdu Kalářov Ostrava jsou jedním z nejrespektovanějších festivalů. Nejen proto, že je to festival, který World Music má ve svém DNA, ale i proto, že zároveň si na nic nehrajeme. Někdy může být World Music na hlavní scéně, někdy tam vůbec není, někdy je na poslední scéně. Prostě nemáme to rozdělené, kdo kam patří a nevytváříme segregační scény pro různé žánry. Ale co je prostě dobré, je dobré a tak to může být na hlavní scéně a co je moc alternativní, tak zase je na menších scénách, když si to lidi užijí. Prostě říkají nám, že jsme eklektický festival, kde je vybráno všechno, co je prostě výjimečné. Když jste byla samurajem, vybrala jste nějakou českou kapelu? Ne. A víte jak proč? To? Protože se tam žádná česká kapela nepřihlásila. Aha. To jsem byla hodně nešťastná a pak jsem chodila celý rok a říkala jsem kapelám, ať se tam proboha přihlásit. A co říkáte vůbec českým kapelám, aby se dostali do světa? Protože já mám pocit, že hromada malých zemí má globální hvězdy a u nás možná někomu křivdím, ale že velmi málo hudebních uskupení, kterým se daří fungovat v zahraničí. Už dávno nejsme hudební velmoc. Jsme na tom docela špatně. Uh-huh. Ale přitom talenty podle mě máme, jako. Nemyslíte? Já už ani nemyslím. Aha. Protože čeští muzikanti se ve většině případů spokojí s velice málem. Oni raději hrajou v 6-7 kapelách, ale oni nebudují svoji značku tak urputně, aby si za ní stáli. Neříkám všichni, samozřejmě nechci všechny vlívat ven, ale nakonec se ukáže, že muzikanti, kteří chtějí dobít svět, tak musí do toho světa jít. Musí prostě začít tam. A pak mají větší šanci se probojovat na výsluní. A ráda vzpomínám na jeden koncert, který jsem zažila v New Yorku, když jsem šla po Manhattanu a tam byla plná ulice takových barů. A venku tam stál prostě kluk s kytarou a my jsme šli kolem a na každou křičel: pojďte, prosím vás, pojďte sem, pojďte si mě poslechnout. Tady hrajeme my a moje kapela a my budeme hrát jenom pro vás. Samozřejmě jsme se nechali nalákat, šli jsme tam, ta kapela byla skvělá. Ale dovedete si představit jediného českého zpěváka, že by tohle udělal před možná klubem? Možná jo, opravdu? Nevím. Jako neznám všechny, znám pár a u některých věří, zažil jste že by někde před schopni. Klubem, že by muzikanti to se nezažil, šli to lákat se nezažil. Dovnitř? Víte, já podobně přemýšlím o filmařině. Že si říkám, že ne mnoho českých autorů, českých filmů, dokumentů nebo hraných proráží do světa, protože mám někdy pocit, že si radši uděláme takový ten český film po Česku, tu českou cestu a tomu pak ten svět nerozumí a my si můžeme spokojeně foukat na bebí, jak jsou všichni okolo hloupí, že nás nepochopili a je to lepší, než odjet, neuspět, dostat nařezáno a vrátit se. Jo, já jsem to zkusil, ale nepovedlo se mi to. A máte pocit, že toto se děje teda v muzice taky trošku tímhle stylem? No, možná taky. Málo která česká slavná kapela umí anglicky. A ti, co se zase vydali tou cestou, že zpívají jenom anglicky, tak zase narážejí na to, že česká společnost na to není zvyklá. A prostě jít do toho na 1000%, abych se prosadil, abych dokázal prostě ten svět dobít, to udělá strašně málo Čechů. My jsme hrozně pohodlní.
chci to jako důležitý, nechci nadávat, ani jako nechci střílet do vlastních řad filmařských, jakože já se o to nějak pokouším, ale kdo ví, jak to dopadne, každý děláme, co umíme, ale chci, aby to skončilo vlastně jako radou. Tak poraďte vy, jako zkušená žena z opravdu jako ze světových hudebních pódií, teď nás třeba poslouchá někdo, kdo má kapelu a řekne, já za ní položím život a prostě my jsme kapela budoucnosti, 2-3 kroky, co mají udělat? No, hlavně se věnovat opravdu jenom té kapele, nehrát v 10 dalších kapelách. To znamená neničit si vlastní rukopis a být osobitý, být prostě posedlý tou hudbou. Dobře, a teď, a když chci se k těm lidem dostat, to, že vyrazím do světa a fakt si stoupnu na ulici a budu hrát na ulici, tak tím asi jako na světový pódia neprorazím. Prorazíte. Jak to? No, prostě stává se to. Už stává jste vzala někoho z ulice? Ano. Fakt? Asi 3x jsem to udělala. A kde jste je potkala? V evropských městech, v Amsterdamu, v Barceloně. Takže různě. I hraní na ulici má smysl. Sam Smith, současná hvězda číslo 1. A to jsem viděla poprvé v Americe na ulici zpívat. Takže je to běžné, stává se to, každý prostě nějak může začínat a když je ten talent obrovský, tak najednou tam má to shlédnutí 70 tisíc lajků. Takže pak na YouTube taky určitě jít? Samozřejmě. Vomex, přihlásit se samozřejmě. Na Vomex? Na Vomex, pokud máte svoje kořeny, pokud vaše hudba je originální a není taková, jako všude jinde. Pokud dokážete být originální, můžete jít na Vomex. Pokud ne a chcete jenom napodovat britský nebo americký pop, tak tam vůbec nemá smysl chodit. Tam uspějou jenom originální záležitosti. Dobře, a někam, kam se přihlásit třeba, tam máme jednu jako konkrétní radu. Napadne vás něco, na jaký web, kde najít, na událost, myslíte, kam napsat, pro tu kapelu? Na ten Vomex určitě, pokud se cítím, že jsem dostatečně originální. A jsou to Big Beaty normálně, prostě, kteří to chtějí zkusit? To vlastně ani nevím, jak. Jo, prostě dobře. Hrát, získávat si fanoušky a stát si za svým a neopouštět prostě tu kapelu, kterou vytvořím, protože to vždycky to první je nejlepší. Když, tak na život a na smrt. Úplně a extrémně. Přesně tak. Zpátky ke Klausu Ostrava a k letošním podobě. Řekněte něco víc o kakaovém rituálu, prosím. Máte ráda kakao? Dala jste si kafe totiž. Jako. Dala jsem si kafe, ale netušila jsem, že tady pořádáte také kakaové rituály. Dala byste rituály. Si kakao radši? A víte, že jo? Kdybyste tu měl rituální kakao, tak si ho dám radši. Ne, já se vytahuju, nemám tady kakao. Ale říkal jsem si, jako jestli ho opravdu máte ráda. Máte ho ráda? Ano, a to je v pozadí kakaového rituálu? Ne, není. Kakaový rituál je něco, co patří k určitému typu hudby. Říkejme tomu organic music. Hudba lidí. Kdysi, dejme tomu, by to byli folkaři, pak by to byli hippies lidi, pak by to byli nezávislí, independent lidi. No a dneska jsou to lidi hodně kolem organic music, bych řekla. Kteří se snaží být environmentálně odpovědní. Ano, kteří se snaží být trošku mimo struktury, vytváří si svůj vlastní svět a ten jejich svět je prostě jiný. Nejdou těmi klasickými kanály, jako Ape Chimba, který u nás bude vystupovat, opravdu jsme nenašli, odkud je. Opravdu nevíme, takže je to světoobčan jako par excellence, hodně tam hraje roli. Jižní Amerika, hodně z nich se inspiruje, jako Costa Rica, Guatemala a tady tahle tyto oblasti. No a ten kakový rituál tomu prostě nějak patří, protože většinou hrajou na festivale, kde není žádný alkohol, kde nejsou žádné drogy, kde je jediná droga to kakao. Takže hodně z nich opravdu vyznává takovou čistotu i vnitřní. A vlastně já jsem navštívila poměrně dost takových festivalů. Naposled jsem z jednoho přijela před 3 týdny z Bali. A vlastně se mi ten svět hodně líbí, je takový jemný, něžný. Uvidíte tam nejnádhernější ženy v překrásných oblečeních. Opravdu je to takový svět lahodící i oku. No a přináší prostě takové to hudební povznesení, by se dalo říct, které začíná takovou jemnou extází z kaka, pokračuje workshopy jak tanečními, tak třeba pěveckými a končí to v celém tom
z systému, kterému se říká Extended Dance Music. Je to vlastně docela nové, není to nějak stará hudební rodina a komunita. Mě na nich baví i to, že oni se všichni docela dobře znají, dost často si vzájemně hostují, neustále se to tam prolíná a je to prostě příjemné a opravdu krásné a všem doporučuji si Kakao Stage vychutnat. Budu chodit. Já jsem tím vás zvu všechny. Houseboat a já jsme na Melting Potu, mám tam i přednášky, budeme i točit některá povídání, jsem tomu velice rád. Melting Pot považuji za jako úžasnou věc. Teď mi napadlo, to je největší evropské setkání. Zcela určitě je, protože ta jeho výjimečnost je v té multioborovosti. To znamená, že konferencí na světě samozřejmě je spousta, ale všechny jsou nějak zaměřené. Melting Pot je výjimečný v tom, že je, jak se říká, ode zdi ke zdi. Pro mě, a když jsem si pojmenovala to, jak mi to rostlo pod rukama, tak to bylo, že vlastně na té jedné straně spektra je to vnitřní, to, co máme v sobě a co potřebujeme nějak kultivovat nebo se o to nějak starat, to naše já a všecko, co s tím souvisí, naše vztahy, naše pocity a to je ta jedna strana. A ta druhá strana je to globální, to všechno, co nás obklopuje, to naše bytost, tedy to, co můžeme nazývat politika, ekonomie, věda a podobně. Takže my se pohybujeme vlastně na takovém nekonečnu, že jdeme z toho prava do toho leva a takhle to neustále projíždíme. A vlastně v tom jsme výjimeční, protože buď jsou festivaly nebo konference zaměřené pouze na tu duši, na ten spirit, na tu psychologii, na ty workshopy, a nebo jsou zaměřené jenom na tu politiku, nebo jsou zaměřené jenom na tu budoucnost, nebo jenom na spisovatele, ale u nás je to vlastně všechno. A každý si může vybrat a navíc pochopitelně je to ještě v té obrovské konkurence s hudbou. A to je, si myslím, úplně ta největší odvaha dát to do celé té škály vlastně toho, co může člověk prožívat vždycky, na festivale. Když už mu to jako vázne v té hlavě, tuhne a už těch myšlenek je moc, tak vždycky si odejdu do muziky a pak se zase vrátím zpátky poslechnout si někoho dalšího. My jsme se domluvili, že bychom dneska mohli dát jako dárek divákům a posluchačům v podobě slevy na vstupenku na letošní Colors of Ostrava. Jak to bude fungovat, jak to uděláme? No, myslím si, že tak, že mohou napsat... Já jsem vás zaskočil. No, trošku, já jo. Já to vím. Vy to víte. Tak schválně si to řeknu dobře, ale dobře, pak to popletu. Dobře. Já si myslím, že když si budou kupovat vstupenku, tak tam je vždycky ten kód pro slevu. Takže tam ten kód pro slevu je Melting Pot. Jo, Melting Pot. Ano, ano. Melting Pot. A když to napíšete, dostanete 600 korun slevu, což mě přijde, pro že velkolise. Pro posluchače Houseboatu Petra Horkého. Děkuji, to mám velikou radost. A když už jsme u těch peněz, kolik stojí taková jako hvězda, aby zahrála? Na tím každý přemýšlel, to byl někdy na koncertě, říkal, takhle drahá vstupenka, kolik ten člověk chce? Tak prozradit? Koho by šlo říct? Neprozradím vám nikoho, protože to nesmím, ale řeknu vám škálu. Je to od 800 tisíc euro do 0 euro. Jakože i zadarmo umí někdo přijet, že řekne, mně se to líbí. I fakt jako hvězda. I to se stane. Že velký tak slavný muzikant řekl tak prostě. Na Klar jsou všichni hvězdy, z mého pohledu. Všechno to jsou lidé, které stojí za to poslouchat. My skutečně se snažíme, aby všechno mělo svoji cenu, ale i to se nám opravdu stalo, že někdo přijel a zrovna se nám to strašně líbilo, tak jsem řekl, tak si můžeš zahrát. A 800 tisíc euro jako vršek té škály? Zhruba. To je dost. Jo. Ale zase nepadá to z nebe. Ti lidi se na tuhle pozici nedostali jen tak. Tam no to asi určitě, taky každý musí dojít. Tak já vám moc děkuju a přeji vám, mám vám přát pevné nervy, cvičí to s vámi ještě jako napětí, aby bylo počasí, aby přišli lidi, aby se všechno povedlo. Tak opravdu horor s názvem 4 dny prší a celý festival je smáčen deštěm a je zima a je vítr, tak tenhle hororový scénář jsem už zažila. A víte, co jsem zjistila, že se stane, když se
tohle festivalu stane? No určitě to velmi spojí všechny ty lidi, co tam byli, a velmi to posílí příběh toho festivalu. Ale ekonomicky to určitě nějaký zásah má. No, máte pravdu, tohle se opravdu stane, ale hlavně zjistíte, že člověk je tvor velice přizpůsobivý, takže ho to zasáhne jenom první den. Druhý den všichni vykoupí prostě galoše a teplejší oblečení a pláštěnky. A když to končí a pořád ještě prší, tak vy si říkáte, a proč vlastně nechodím na procházky v dešti? Je to úplně úžasné. Prostě si na to úplně zvyknete a vlastně vám to chybí, když už neprší. A opravdu máte předsevzetí, že teď už budete chodit vždycky za každého počasí. To se mně moc líbí. Neexistuje špatně oblečený nejen cestovatel, ale i divák hudebního festivalu. Teda neexistuje špatné počasí, existuje maximálně špatně oblečený divák. Je to tak. Přeji vám hodně štěstí. Děkuju. A pevné nervy. Děkuju. Díky, že jste se dívali. Těším se, že se uvidíme v Ostravě na Melting Potu, který je součástí Colors of Ostrava. Váš Petr. Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate.